Strana 15, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zápisu doplňte požadované údaje. Toto cvičení je na opakovací stránce, proto vás požádám, abyste si nejdříve cvičení vyřešili sami, přerušili na to video, no a potom, až to vyřešíte, video si znova zapněte a podíváme se na to společně i s řešením. Takže přerušte video a řešte. Máme vyřešeno, tak jste zapli video znovu a jdeme na ten první zápis. Kružnice K se středem S, poloměrem 300 mm, poloměr kružnice K je A převést na centimetry. Tak na co si vzpomeneme? Vzpomeneme si na to, že 10 mm rovná se 1 cm. A teďka tady máme 300 mm. Centimetry jsou delší, proto jich je méně, je jich desetkrát méně. Dělíme 10, 30 cm rovná se 300 mm. 30. B. -čko. Kružnice N se středem T poloměrem 4 cm průměr kružnice n je centimetrů. Tak tady máme jednu kružnici. Můžeme ji nazvat n. No, střed má t a průměr. Tady je vyznačený poloměr. Průměr prochází středem a dotýká se ve dvou bodech kružnice tady a tady. Takže když já znám poloměr to jsou 4 cm, tak průměr je vlastně ještě jeden poloměr na druhou stranu, další 4 cm, takže 8 cm. Dva poloměry rovná se jeden průměr. Tak, smažeme, podíváme se dál. Kružnice M se středem O, poloměrem 35 mm. Průměr kružnice M je, aha, tak to je podobné, ale tady jsou milimetry, centimetry. Takže průměr to je dvakrát poloměr, 35 mm a 35 mm rovná se 70 mm, ale tady je to v centimetrech, takže je to 7 cm. Tak, nabídnu sem vám, jak jste mohli u toho uvažovat. Podíváme se, zda jste mě řešili. Dobře, 38.7. Výborně. Máme vyřešeno, takže jsme se tady v tom cvičení trošku zabývali poloměrem a průměrem kružnice.